Máš to, kámo? Yes. Akorát je to na piču osvětlen. On je po mně. To musí dělat, vej. Nemála, pojď, no dobrý, nego. Jako král. Teď mu to chvilku potrvá, kamaráde. Tak se takhle drbne. Ale stán. Já to musím vidět, je to na piču vidět. Já si zasnu, ne? To je to lepší. Zkus to. Je to úplně stejný, pane. Dobrý. Kdo cítí? Tam byl snajpříčko, viď? Byl tam. Já mu o tom normálně pošlu. Ne, on ví. Máš ho. Kámo. No to si děláš, kurva. Ještě se snaží. To bude bojovat dlouho, ono chytil blbě. To ještě natočíš parádíčku, to tě říkal. Ono chytil blbě. On mu mačká jenom hlavu a pozy, vole, drobet, ale. Aha, škrtí ho dobře, už nemůže dejchat. Vidíš mu na hubu? Tady má hlavu. Ale nic nemá, jenom vyvalen... Nešustej to komě zbytečně, neruš ho, jakoby, jo. Jako dokonec své dílo, kámo, ale ty jsi to stočil první, takhle. Dáš to na face? No, papání. A hned mě všichni zmrdají, Vodovi se měl zavolat v 6. No jo, Voda bude nasranej, to tam sorry. Voděure, kámo. Bylo to akutní. Příště. Ještě budou. To víš, on bojuje, ti říkám, že ho blbě drží, vole. Ten bude chcípat dlouho jako svině, vole. Ono prostě jenom maličko mu už bere hrudní košíček, vole, to je prostě to, víš. Ty mu vidíš na hubu? K snajprovi? Ne, tomu morčeti. Snajpr má hlavu tady. Na hlavu se vyser, ale jestli vidíš na hubu, na čumá nevidíš. Vidím. Jenže je tam, ono je tam šero strašně. Ono je tam strašně šero, ale tady má pusu. Zabořenou v hlíně. Kámo, teď to vypni. A pak to chce natočit, až ho bude polikat, protože pak je to ten extrém.